Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítejte u nového videa. A na našem Instagramu jste možná zaznamenali informace, že jsme vzali Tesla Model S Plaid do mostu na okruh. Jak to celý dopadlo a na co se můžete těšit, tak to se dozvíte v tomhletom videu. Tak jdeme na to. Než začneme se samotným videem, poprosím vás jako vždy, abyste dali odběr, pokud ho ještě nemáte, pokud jste tu třeba nový, přímo pod videem, stačí jednou kliknout, nic vás to nestojí, nepotřebuji od vás žádný Patreony, žádný donaty a žádný hero, to nechám jiným tvůrcům, který prostě takhle žebrají, i když se mají jako prasata v žitě, já po vás chci jenom ten jeden klik na to tlačítko odebírat. Moc mi to pomůže. A teď už jdeme na samotný video. To první, co musím říct, je to, že tady nechci úplně sdělovat podrobnosti, protože vás chci pozvat na YouTube kanál Tesličky, kde Ondra připravuje video právě o tom, co zjistil na tom mosteckém okruhu a jak to celý probíhalo, jak se Plaid choval a další důležitý informace, protože hodně lidí furt žije v takovém v tom domnění toho, že prostě Tesla umí jezdit jenom rovně, že ty zatáčky neumí, bla, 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 bla. Podívejte se na YouTube kanál Tesličky, určitě stojí za to tam dát taky odběr, protože Ondra hodně často jezdí na různý závody právě s Teslama nebo i se svým upraveným CityGo a dá se říct, že tam už nějaký čas pravidelně poráží veškerý fosily. V kategorii 4x4 v podstatě nemá žádnou konkurenci. Už vyhrál asi dvakrát po sobě a celkově na tom YouTube kanálu hodně, co se týče jako závodu a Tesly, najdete spoustu kontentu. Ale já vás chci hlavně pozvat na to připravované video Ondry, kde právě bude rozebírat tu samotnou jízdu. Protože my jsme vlastně na ten mostecký okruh přijeli vlastně to jenom jako vyzkoušet, otestovat a jak se vlastně to auto bude chovat. Dozvíte se v tom videu, jestli se to přehřívá, nepřehřívá, jak se chovají brzdy, jak se obecně choval Plaid v zatáčkách, na rovince a tak dále. A aby jsem vás jako naslintal, tak vám prozradím důležitou informaci a to je to, že pokud budu citovat Ondru, tak absolutně nepovedený kolo Plaidem v mostu bylo za minutu a můžete se rozhodně těšit na to, že až přezujeme auto, dáme tam nějaký kvalitní gumy a bude hezký počasí, tak jsme tak nějak domluvený s Muldixem, že se pokusí v mostě s Plaidem najet nějaký pořádný čas. A vzhledem k tomu, že takhle Ondra s nepovedeným kolem a s prstem v nose a s nějakýma starýma pneumatikama, tak si myslím, že se tabulka rekordů na mosteckém okruhu brzo otřese. Hlavně v kontextu s tím, že model Plaid je stále rodinný liftback vlastně s dvěma kuframa, pěti serečkama a Isofixama, klimatizací a tak dále a tak dále. Jo, prostě tak jak si to koupíte tady v Čestlicích, tak můžete jet rovnou na mostecký okruh a pokud ho znáte a umíte ho najet, tak tady prostě dáte minutu 50. Wow. Všechno okolo toho testování se dozvíte na YouTube kanálu Tesličky, takže tam běžte. Doufám teda, že až tohle video vyjde, tak už Ondra bude mít to své video. Pokud ne, tak určitě dejte odběr, dejte si tam zvoneček a v momentě, kdy ho Ondra zveřejní, tak se na to podívejte, protože prostě model Plaid je game changer, co se týče jako hypersportu. Jo? Protože to není jenom o tom výkonu, ale to auto umí i zatáčet. Dokázala to Tesla už na Nürburgringu, kde vlastně rozdrtila stejně vyrobený Taycan. Jo, teď samozřejmě tam přijeli s novým, vylepšeným, s speciálníma pneumatika, ale to nebudeme rozebírat. A jakoby překonala Teslu. Nicméně, pokud porovnáme Taycan stejně vyrobený, tak
Tesla mu nadělila jako nějakých 7 vteřin, jo, na Nürburgringu. A myslím si, že to krásně ukazuje, že prostě jako doby, kdy možná byla pravda to, že Tesla umí jezdit jenom rovně, jsou už dávno pryč a pevně věřím, že právě YouTube kanál Teslička a Ondrovi videa, kde ukazuje, jak poráží ty fosily, tak vás přesvědčí o tom, že prostě jako ty doby jsou už dávno pryč a Bůh ví, jestli nějaký byly. Tak se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.